mi trochu líto, že se nemůžeme potkat osobně, abych vás taky viděla, protože to je vždycky hřejivější, když si můžeme dívat do tváří. Ale doba je taková, tak jsem vděčná za to, že se můžeme setkat alespoň tímhle způsobem. A jak už mě Tereza krásně uvedla, tak já se s vámi chci povídat nebo sdílet pár slov o tom, co je nenásilná komunikace a proč je tak důležitá. Nebo proč já ji shledávám tak důležitou. Já teď přepnu na prezentaci, kterou mám. Takže jak už bylo řečeno, vlastně... Teď mi to tady nefunguje. Tu nenásilnou komunikaci je to koncept, který vytvořil pan Marshall Rosenberg. A pro mě představuje něco jako umění tvořit rovnováhu ve vztazích a v komunikaci. A ke mně přišel tenhle koncept asi před 8 lety a od té doby mi otočil život vzhůru nohama a pomáhá mi vlastně fungovat a domlouvat se s lidmi opravdu velmi efektivně. Já bych začala možná trošku ze široka tím, v čem vyrůstáme a v čem žijeme. Říká se tomu mocenská kultura. Ta kultura tady je údajně 10 000 let. Nevím, jestli je to pravda, tak dlouho na světě nejsem, takže nemůžu posoudit. Ale říká se, že vlastně tohle je kultura, která byla založena, nebo je pořád ještě založena na tom, aby děti byly vychovávané k poslušnosti, aby potom mohly pracovat v hierarchickém systému, který je typický pro tuhle kulturu, pro to malý velký panáček. A ti nahoře rozhodují vlastně o tom, co mají dělat ti dole. Má to své výhody, své nevýhody. A zdá se, že teď jako už se naplnil vlastně přínos tohohle způsobu fungování a my spějeme ke změně. To, co je, na čem je ta kultura založená, je vždycky nějaký způsob, jakým my fungujeme, jaké máme návyky, jak přemýšlíme, jak komunikujeme, jak se chováme. Takže v nás žijí tyhle ty návyky a to, co se zdá, že je, že k čemu teď spějeme, ta změna opravdu celospolečenská, celoplanetární, tak je změna směřující ke spolupracující kultuře, která je založená hodně na osobní odpovědnosti a na tom, že jsou lidé rovnocenní bez ohledu na pohlaví, věk, postavení společenské a ty další aspekty. A vyžaduje to tím pádem úplně jiné návyky, než máme my. Jsou to návyky, které směřují k tomu, abychom se dokázali dobře dorozumět, pochopit se navzájem a tvořit dohody. A to všechno je vlastně v záměru nenásilné komunikace. Ten hlavní záměr je utváření kontaktu a propojení s tou druhou osobou. Mocenská kultura, v které vyrůstáme, je zaměřená na výkon. Na to, abychom podávali výsledky, abychom byli efektivní a rychle všechno fungovalo. Takže je tam i ten tlak toho času a stres. Pomíjí to hodně kvalitu vztahů. Já jsem strávila 15 let v korporaci jako manažer a uvědomovala jsem si každým dnem, jak jsme špatně komunikačně vybaveni na to, abychom se mohli dorozumět. Vnímala jsem, jak opravdu se ztrácí spousta energie a času do toho věčného dohadování, přetahování se, potom do takových chodbových řečí o tom, co kdo dělá špatně. Že opravdu nám chybí komunikační prostředky pro to, abychom se mohli domluvit a nastavovat nebo vytvářet dohody, které jsou ve stylu výhra-výhra, kde nikdo neprohrává, nikdo není dotčen, že se děje něco, co on nechtěl. A to všechno jsou předpoklady pro to, abychom mohli spolu dobře spolupracovat. Já už vím, co jsem udělala. Já to udělám takhle. Takhle to možná bude fungovat líp. Takže to ještě prokliknu jednou. Jsme byli tady. A teď tedy pojďme se podívat na to, co pro to všechno potřebujeme, abychom mohli změnit ty návyky a posouvat se směrem k té spolupráci. Dá se říct, že náš jazyk, ta komunikace nebo slova jsou tady, abychom zviditelňovali to neviditelné. Protože nemá smysl mluvit o tom, co je zřejmé. Se potřebujeme dorozumět o tom, co vidět není. V jedné úrovni to jsou naše myšlenky, názory, postoje, očekávání. Všechno to, co se děje v naší mysli. Z
tím jsme hodně spojení. Ta mocenská kultura je vlastně zaměřená na to, abychom přemýšleli. A nezaměřuje se už na aspekty, které jsou důležité pro ty vztahy a pro to, co se děje v našem těle, což jsou naše emoce, pocity, potřeby, hodnoty, záměry, vnitřní motivace, všechny tyhle ty pojmy. A tohle všechno my můžeme vlastně do té komunikace vkládat. Můžeme to tam vložit tehdy, pokud ovšem o tom máme povědomí. My jsme dobře trénovaní přemýšlet a posuzovat to, co se děje, vytvářet ty interpretace a domněnky. Jsme na to výtečně vybavení, protože to, jak přijímáme signál zvenku, tak na to máme 5 smyslů. My nejenom slyšíme, nasloucháme slovům, ale my i vidíme tu bytost, pokud tedy je to možné. Máme čich, máme chuť. Pro tu komunikaci je hodně důležitý hmat, což je vlastně kvalita, kterou nám přináší celé tělo, všechny buňky našeho těla. Tělo je obrovský, jeden veliký příjemce informací, vibrací, které vyzařuje ten druhý. Všechny tyhle informace se pak sejdou v jednom místě v mozku, místě, kterému se říká retikulární formace, a tam jsou zpracovány a interpretovány. A my jsme výtečně trénovaní na to, aby naše pozornost se soustředila právě na tyhle ty interpretace. Na tom samotném není nic jako ani dobře, ani špatně. Ono se to děje, jenom je důležité si uvědomit, že my máme tendenci zaměňovat domněnky a interpretace za fakta a skutečnost. A tohle je jeden z největších zdrojů neporozumění vůbec. Jedna část mojí práce spočívá i v tom, že mediuju konflikty. A vlastně tam je tohleto velmi dobře pozorovatelné. Jak lidé nedokáží naslouchat jeden druhému, ale naslouchají vlastně svým vlastním domněnkám o tom, co ten druhý říká a jaký je. Takže to je jedna část, v které potřebujeme vytvořit určitou změnu, uvědomovat si mnohem více o tom, co se děje v nás a jak fungujeme, odlišovat vlastně to, co se děje od našich interpretací a zaměřovat se více na prožívání toho, co se děje v našem těle. Má to obrovský význam a my se k tomu za chviličku dostaneme. Ale než tam dojdeme, tak bych vám chtěla povědět něco o vlastně empatickém nebo aktivním naslouchání. Možná to znáte a možná jste se s tím už i potkali. Proto, aby komunikace naplnila svůj záměr, abychom si mohli porozumět, tak je potřeba, aby když jeden mluví, tak druhý byl schopen naslouchat. Aby skutečně byl schopen naslouchat a slyšet, co je říkáno. To se velmi často neděje. A to, co už se téměř vůbec neděje, je, abys vlastně se ujistil o tom, jestli pochopil správně. Jo? To je potom druhá část, kterou promítnu za chviličku. Ale to první je, jak vůbec potřebujeme být, aby jsme byli schopni slyšet. Protože, jak jsem říkala, my máme trénink mít tu pozornost v naší mysli a hodně přemýšlet. Vlastně neustále tady něco pracuje. A ta mysl nás strhává. Strhává tu naši pozornost od té přítomnosti a od toho, co se skutečně děje. Strhává ji do nějakých domněnek, někdy vzpomínáme na to, co bylo, jak se to vztahuje vlastně k tomu, co se stalo a někdy jako směřujeme víc do toho, co by se mohlo stát a tvoříme projekce. A vlastně jakmile jsme někde tady v tom vesmíru vnitřním, tak ztrácíme kontakt s tou bytostí. Takže my se potřebujeme vlastně zastavit a naučit se být v tom okamžiku, v té přítomnosti, když ten člověk mluví, něco sděluje. Znamená to, se tomu říká, vyprázdnit smysly a mysl. A uvolnit tu pozornost, uvolnit jisté mysli a mít schopnost vlastně vnímat celek, tak jako mají maličké děti. Já vás teď chci pozvat, aby jsme to zkusili udělat. Jednak si umím představit, že pokud jste tu od rána, tak už můžete být hodně unavení, protože sedět u počítače je vyčerpávající. A jednak si myslím, že když to uděláme, takže budete mít nějaký prožitek a my se učíme především přes zkušenost a prožitek. Ani ne tak přesto, že nám někdo něco říká. Takže pokud chcete, tak vás teď zvu
do takového maličkého zastavení a můžete si zavřít oči. Je to příjemnější, protože skrze oči k nám přichází spousta informací a ono to má taky tendenci vlastně strhávat tu naši pozornost. Takže udělejte si pohodlí, tak nejvíc, jak můžete, jak vám to dovolí ty okolnosti, zavřete si oči a teď se vědomně zvolna nadechněte a přeneste vědomně tu pozornost zvenku jakoby doprostřed vaší hlavy. S výdechem, jak budete pomalu vydechovat, tak ji přeneste do středu hlavy. Jako byste vnitřním zrakem vnímali, co se tam uprostřed té hlavy děje, co tam je. Teď se ještě jednou vědomě nadechneme a pomaličku budeme vydechovat a pustíme tu pozornost dolů do těla, do našeho hrudníku. Velmi pomalu, tak jako padáte k listí ze stromů, tak ji tam můžeme nechat snést. A jenom chviličku pozorovat ten dech. Uvědomovat si, co vlastně všechno to tělo dělá. Aniž my ho řídíme, aniž mu říkáme, co má dělat. Že ono tu je a pracuje. Že je tam srdce a to bije a to tělo se rozevírá, aby jsme se mohli nadechnout a zase se smršťuje, abychom vydechli. Takhle v tomhle rytmu. Rytmus, který je nějakým způsobem přirozený. Můžeme se na něj naladit a můžeme si zvolna uvědomovat, že se možná už začíná zpomalovat ta aktivita naší mysli a my víc věnujeme pozornost tomu rytmu, v kterém pracuje to tělo. Teď si jenom dovolte nic nedělat. Nepřemýšlet, neřešit, nesnažit se, dávat pozor, nebo aby mi něco neuteklo. Můžete se úplně uvolnit. Představit si, že jste v kině a tam jsou ta úžasná, veliká, pohodlná křesla. Vy do toho křesla zajedete, zanoříte se do něj, úplně se uvolníte. A takhle stejně uvolníte i svoji pozornost a necháte ji, aby prošla celým vaším tělem. Můžete si jemně uvědomovat, když zevnitř procházíte tím tělem, kde se co děje, že tam je spousta věmů. Spousta fyzických věmů, možná zachytíte nějakou bolest, tah, napětí, nebo naopak se potkáte s místy, kde je to uvolněné, kudy teče ta energie, kde je to příjemné. Teď tady v tom můžeme spočinout a jenom takhle relaxovat. Je to vlastně stav, kdy jsme uvolnění a nepřijímáme žádnou odpovědnost za ten svět okolo nás. Jsme jenom my a jsme v důvěře, že to, co potřebujeme, uslyšíme, že se to dozvíme. Pokud jste racionálně založení, možná vás překvapí informace, která mě teda překvapila taky, že vědci zjistili, že pokud člověk vnímá tímhle způsobem, to znamená využívá celé tělo, takže kapacita zpracování informací je asi milionkrát větší, než když máme tu pozornost jenom v té vědomé mysli a snažíme se. To je o mnoho víc informací a navíc jsme schopni zachytit informace, které nejsou zkreslené. To je velká výhoda. Takže teď jako klidně takhle zůstaňte a nechte si zavřené oči, pokud chcete. A zkuste takhle být a jenom zjišťovat, jaké to je, jestli vám to něco přinese. Že toho je první část toho, jak jsem, když naslouchám. Teď ta druhá je, že něco zachytím, počkám si na to, co ke mně všechno dojde a pak vlastně vytvořím ten kontakt tím, že se začnu ujišťovat o tom, jestli chápu správně. A ujišťovat se mohu o obsahu sdělení, o tom, co ten druhý říká. Můžu možná zachytit, když se takhle uvolním, tak se naladím i na to, s jakou energií on mluví, co on prožívá, jaké má pocity a jaké jsou jeho potřeby nebo záměry nebo hodnoty, co je pro něj v tu chvíli to opravdu důležité. A když se tímto způsobem začneme ujišťovat a propojovat, tak tady už začíná vznikat určitá úroveň porozumění. Řekla bych, že kdybychom toto měli v návyku, tak možná zmizí 90% neporozumění a konfliktů z naší planety. Protože se opravdu hodně rodí z toho, že si vytvoříme domněnku a reagujeme na domněnku.
Já bych vám chtěla na dvou příkladech demonstrovat vlastně, jakým způsobem se dá vytvářet ten kontakt a potom ještě druhou část, které se dostaneme později. A než k tomu přejdu, tak vám chci něco říct k těm pocitům a potřebám, protože potřeby jsou tady gro vlastně v tom konceptu. Pokud máte zavřené oči, já to budu popisovat, já tady mám na obrázku malé dítě, batole, a vybrala jsem si ho proto, že ty malé děti mají plný kontakt se svým tělem. Oni okamžitě vědí, co se v nich děje. A to, co se tam děje, tvoří něco jako, já tady mám kompas, dneska moc kompasy už nepoužíváme, spíš používáme navigace, takže ten systém pocitů a potřeb, já se na něj dívám jako na vnitřní navigaci. Na něco, co nás naviguje tím životem a upozorňuje nás na to, jestli jdeme správně nebo ne. Pocity, které máme, jsou něco jako signální kontrolky. Ty příjemné, tady je zelený smajlík, směje se, ty příjemné nás vedou k tomu, že naše tělo je otevřené, je plné energie, zažíváme radost, nadšení, zájem a máme energii na to, abychom něco dělali. Máme touhu růst, učit se, poznávat. Je to vlastně stav, který je pro tělo přirozený, abychom se mohli vyvíjet. Pak tu máme ještě pocity, které máme méně rádi a ty jsou většinou spojené s něčím nepříjemným, napětím, stažením, bušením srdce. Může to být strach, vztek, bezmoc, zoufalství, smutek, bolest. A tyhle pocity mají svůj důležitý význam. Mají význam v tom, že my když děláme něco nebo se děje něco, co nám příliš neslouží, tak nás vlastně upozorňují na to. A ten smajlík je červený a je červený, protože je to jako semafor, stopka. Říkají zastav, jedeš špatně, můžeš narazit. Naše kultura hodně tyto signály ignoruje, takže my pak jedeme dál a výsledky jsou, jaké jsou. Ať už je to těžký stres, vyhoření, nebudu tady o tom mluvit, myslím, že to všichni známe. Chci jenom říct, že je hodně důležité ty signály vnímat, vytvářet s nimi kontakt a pochopit, jakou informaci nám přináší. A ta informace se týká našich univerzálních lidských potřeb. Univerzální jsou proto, že vlastně všichni lidé na planetě je mají stejné, stejnou sadu. Je pro ně důležité, životně důležité totéž. Nedá se to dokázat, je to premisa. My známe potřeby, víme, asi známe ta slova, může to být třeba respekt, svobodná volba. To je hodně důležité, abychom se uměli rozhodovat a mohli přijmout odpovědnost. Růst, pohyb, hra, bezpečí, nevím, jestli to vidíte, tady je to překryté, možná ne, důvěra, přijetí, učení, všechno tohle jsou lidské potřeby, jsou to nějaké kvality, je to energie, životní energie. Vlastně a to, co nám to poskytuje, je opravdu směřování v tom životě k nějaké spokojenosti. K tomu, abychom mohli rozvíjet svoje kvality, dávat tomuhle světu, proč jsme tady a mohli být spokojení. Takže ten základní princip, na kterém vlastně, který se opírá nenásilná komunikace, je představa nebo premisa, že naše chování je snahou naplnit naše vlastní potřeby. A představuje to cestu k životní spokojenosti. Pro mě tohle znamenalo průlom v životě, protože já jsem se výborně naučila posuzovat lidské chování, dávat tomu nějaké významy. Každá ta myšlenka se projeví okamžitě v těle pocitem. A když toho druhého soudím, že dělá něco špatně, tak mě samotné není dobře. Mně se tam objevují pocity různé, strach a tak dále. Jakmile se začnu dívat na ty situace úplně jinou optikou, přesunu vědomě tu pozornost k tomu, že ten člověk takhle jedná nikoli proto, aby ublížil, ale proto, aby zajistil svoji spokojenost, obnovil vlastně přirozenou rovnováhu ve svém těle, tak se začínám chovat a komunikovat jinak. Já vám teď na jednom příkladu chci ukázat, jak můžeme použít to aktivní naslouchání k propojení k vlastně tvorbě empatického kontaktu a jak tam zapojit kvalitu těch potřeb.
Mně se to stalo ve škole, kdy jsem tam byla, teď děti tam něco tvořili. Jeden chlapeček tam něco psal, přišla k němu holčička, podívala se na to a říká, tady máš chybu. A ten chlapeček se rozčílil, dostal se do takové agrese a začal jí nadávat. To je moment, kdy dospělá přítomná osoba zpravidla může pozorovat ve své hlavě spoustu interpretací o tom, že takhle se přece nemůže chovat, to je ale hulvát. To by nešlo, teď je to holčička, proč to dělá, teď mu jenom chtěla pomoct a spoustu dalších myšlenek. To první, co teď udělám, je, když bych reagovala z těchto myšlenek a jenom z této úrovně vědomí, že nevím vlastně nic víc, tak bych pravděpodobně šla a začala bych ho poučovat, že tohle nemá dělat nebo moralizovat, nebo bych ho začala ještě víc kritizovat. Což by rozhodně nepřispělo k tomu, abychom si porozuměli, aby tam došlo k pochopení toho, co se vlastně děje. Pravděpodobně bych přispěla k tomu jeho zranění a té bolesti, kterou zažívá. Když si dovolím dát pozornost v tu chvíli sobě, vyjmu ty myšlenky a uvědomím si, že ve mně je vlastně strach, protože já bych chtěla tady v tom prostoru, zvlášť když jsme ve škole, aby se tam mohli všichni cítit bezpečně, že mi jde o to bezpečí. A když někdo na někoho křičí nebo mu nadává, tak tam já to bezpečí už nevnímám. Tak se začíná už jako něco měnit. Můžu si uvědomit ještě víc. A to, že mě vlastně mrzí, že ta komunikace tady postrádá smysl, protože on něco vyjadřuje, ale není to vůbec srozumitelné. Není z toho vůbec jasné, co se mu děje, co mu vadí a co potřebuje jinak. Takže chybí tady to porozumění, pochopení toho, té situace a nějaká jasná informace o tom, co já potřebuju jinak. Ta komunikace nenaplňuje svůj smysl. To je způsob, jakým já můžu sklidnit sebe a vlastně vytvořit si v sobě ten prostor pro to, abych mohla slyšet toho druhého. Pokud by se ve mně ty pocity objevily a zaplnily vlastně to tělo. Já jsem se naladila na něj, vnímala jsem tu agresi, v první chvíli mě zaskočila, pak jsem si jenom uvědomila, že to, co se v něm děje, musí být nějaká bolest. Tak jsem k němu přišla a říkám, Mišo, ty jsi asi slyšel nějakou kritiku, viď, v tom, co se teď stalo. Teď se jakoby ta zloba, ta agrese ještě zesílily a on začal křičet, jo, ona pořád jenom do mě rejpá, pořád něco proti mě má, pořád mě kritizuje. A teď to vypadalo, že vlastně se zesiluje to, co bychom rádi změnili. Ale opak bývá pravdou, on mi vlastně jenom potvrdil, že jdu správným směrem. Že jo, že to tak je. A že je to pro něj hodně náročné vlastně tohle zažít. A tak jsem pokračovala dál. Říkala jsem jenom, no jestli to slyšíš jako nějaký poučování, kritiku, já si umím představit, že to může hodně zranit. Že to může fakt hodně bolet. A jenom jsem to nechala tak doznít a v tu chvíli, vlastně protože se to potkalo s tou tělesnou zkušeností, s tím, co v tom těle bylo jeho, tak najednou ta agrese se rozplynula a přetavila se do bolesti a on se rozplakal. Konečně jako ten odpor prožít ten pocit povolil a on začal plakat a dovolil si zažít tu bolest. Tohle je obrovský efekt vlastně tohohle přístupu, protože my, když pojmenujeme, co se v tom těle vážně děje, ta nervová soustava to rozpozná. A je to vlastně informace, ano, zpráva byla předána. Nemusíme dál zesilovat ten pocit, který je nepříjemný. A teď za tím pocitem té bolesti tam jsou nějaké potřeby. Takže já jsem pak pokračovala dál a říkala jsem, no, ty jsi tady psal nějaký příběh, viď? A když ho dopsal, já bych řekla, že si asi chtěl mít chvíli prostor, aby si se mohl radovat z toho, co si udělal. A on se rozeštkal ještě víc a říkal, jo, já jsem si to ani nestihl přečíst. A teď bylo vidět, jak to v něm pracuje, vlastně hodně toužil, jak si uvědomoval, že hodně toužil zažít tu radost. Když něco doděláme, tak je fajn se zastavit a ušít si to, co jsme udělali, že on něco vytvořil. A už tam ta bolest se zase přeměňovala do nějaké lítosti a potom do smutku. Takhle jsme pokračovali dál. A já to zkrátím, že mám strach, že bych zabrala strašně moc času. Ale vlastně postupně jsme takhle prošli
tu emocionální škálu, pomenovali jsme jako potřeby. A ty důležité, fakt důležité potřeby tady byly jednak mít ten prostor pro to radovat se z toho, to, co tvořím, ale vlastně být přijímaný takový, jaký jsem. To je ohromně důležité. To vlastně chceme všichni. A když někdo přijde a já něco vytvořím, do toho dám kus sebe a dělám to nejlepší, co umím, dávám tam to nadšení, tu kreativitu, svoje schopnosti, tak je tady něco, co je pro mě obrovsky důležité. A já bych chtěla, aby to bylo takhle přijímané. Abych byla viděna jako celistvá bytost, jako bytost, která něco přináší. Když tam přijde jako první nějaká kritika, jako tady máš chybu, tak to může fakt hodně bolet. A já jsem si uvědomila, a to bylo vyloženě úplně zhmotnění toho, v čem jsem vyrostla, že tam byla představa, že když někomu budu říkat, co dělá špatně, že mu pomáhám růst. Já jsem tady na vlastní oči zažila, jak je to přesně naopak. Jak když to první je, že mu řeknu, tady to máš špatně, tak já úplně mu vezmu všechnu radost, všechnu energii a touhu něco tvořit, objevovat a hlavně dělat věci, které neumím. Protože tam je pak veliký riziko, že udělám chybu a že zas přijde ta kritika a ta bolest. Takže to člověka úplně zavírá a omezuje to jeho schopnost růst. Druhá věc, která se tam objevila, já jsem pak pokračovala s tou holčičkou, že to byla taky v bolesti, a pak tam byl proces toho, aby oni dva se slyšeli, aby vlastně si porozuměli a celý ten konflikt se zvládnul. Jo? Ale nechci to tady celé procházet. Ale jenom ta holčička vlastně měla krásný záměr, ona chtěla pomoct. Tam byl vlastně další vzorec té mocenské kultury, který nám nepomáhá. My máme velkou vůli těm druhým pomáhat, ale když to děláme z těch přesvědčení v hlavě, tak jedno z nich je, že já vím, co ten druhý potřebuje, co je pro něj dobře. A to je tak jako blokující přesvědčení. Že když chceme pomoct, tak je fajn se zeptat, jestli ten druhý nějakou pomoc chce a když jo, tak jakou. Pak se rozhodnout, jestli mu ji dokážeme dát. Nemůžu jakoby rozhodovat za ty druhé. A to, že rozhodujeme za ty druhé, je přesně systém, v kterém jsme vyrostli. A je vidět, jak málo je funkční. Takže tohle byla jedna situace, kterou jsem s vámi chtěla sdílet. A vlastně i to, k čemu to uvědomování si vede, že si člověk začne uvědomovat, co to dělá a jaké důsledky to může mít. Takže to vlastně blokuje jeho krásný záměr. Že v podstatě jde proti tomu, co by rád. Tak jo, tak pojďme dál. Já bych ještě chtěla uzavřít to, k čemu je empatické naslouchání dobré, nebo zmínit jednu důležitou věc. Jo? My jsme emocionální bytosti a často reagujeme emocionálně. Pokud v někom jsou silné emoce nebo zažívá stres, tak to vlastně v tom těle způsobuje to, že není schopen naslouchat a porozumět. Dost často se vypíná úplně prefrontální kortex, který je v tomhletom klíčový. Takže je to fyziologická reakce. A my, když chceme, aby ten druhý něco pochopil, tak vlastně je hodně důležité nejdřív vyslyšet to, co v něm je. V tom chlapci nejdřív byla ta agrese, protože už chránil vlastně tu svoji autonomii a chránil tu bolest. Byla v něm bolest, zranění, pak lítost, smutek. A pak se vlastně ten prostor v něm uvolnil a on byl schopen naslouchat. Tohle to je hodně důležité vědět, protože my většinou v těchto situacích ty standardní návyky, které máme, tak je jdu a začnu něco vysvětlovat. To dítě neslyší. A je to pro něj neskutečně vyčerpávající být vystavené ve chvíli, kdy něco zažívá, tak nějakému vysvětlování nebo vůbec už poučování. Když jsem se dětí ve škole, když se jich ptám, tak mě, co je trápí nejvíc na dospělých, tak dostávám standardní odpověď. Ty řeči. A je pravda, když se vrátím do dětství, takže je to úplně stejně. Takže abychom se ušetřili ty řeči, tak stačí, když vlastně půjdeme a budeme tvořit ten kontakt. Když tohle bude priorita, tak nás to posune před. Já teď tady přecházím na další obrázek. Mám tady strom a on je takovým symbolem komunikace. A to, co je v kořenech toho stromu, já tady pořád něco otevírám, je empatie sobě. A to byl ten moment, který jsem vám ukazovala, vlastně to uvědomuju si, co se děje ve mně. Jaké tam mám myšlenky, jaký pocit, jaký potřeby.
Ono mi to pomáhá vlastně tohleto vědomí rozhodnout se tak, abych mohla jednat v zájmu naplnění těch potřeb, to znamená v zájmu mé spokojenosti. Když jednám automaticky z návyků, které se vytvořily někdy před 20, 30, 40, 50 lety, tak dost často míjím to, abych mohla k té spokojenosti dojít, protože ta doba se mění, teď se mění extrémně rychle to, co se děje okolo nás. My vlastně potřebujeme být vědomí toho, co se děje a jakým způsobem na to reagujeme, aby nám to sloužilo. Takže to vědomí a ta pozornost vědomá je důležité, aby šli nejdřív ke kořenu. Ten strom taky, když mu kořeny zaschnou nebo uhnijou, tak umře celý. Není tam život. Proto je důležité otočit pozornost k sobě a dovnitř a dokázat vlastně vnímat průběžně během toho dne, co se to tam děje. A jeden důvod je proto, abychom si vytvořili prostor pro to opravdu naslouchat empaticky těm druhým. To je to, co jsem vám vlastně ukázala teď. A druhý důvod je, abychom tvořili rovnováhu. Tak já nejenom vyslyším potřeby druhého, ale já taky jsem lidská bytost a mám nějaké potřeby. A když to přináším těm dětem, tak jim zviditelňuju vlastně to, jak tvořit ty dohody, jak se domlouvat. Takže potřebuji upřímně vyjádřit, co se ve mně děje, abych to dokázala, tak to potřebuji vědět. Když se tohle stane, tak můžeme zpět teprve k tomu najít nějaké řešení, dohodu ve stylu výhra, výhra, nikdo neprohrála. A k tomuhle já tady mám druhý příběh, jak to může vypadat. Tam jsem se taky hodně od dětí naučila. Takže vám ho chci říct, když už je pár let starý. Jsem byla s dětmi, kde byla to malá škola, takže tam měli v jednom prostoru stoly, kde jedli a když měli volno, tak se tam hráli. Já jsem tam přišla ve chvíli, když tam byli tři malí kluci a stavěli obrovský věže a stavby z kostek. Ty kostky tam byly všude po tom prostoru. A vedle z místnosti volala paní, říkala: kluci, uklidte to, už je oběd. Kluci nic. možná neslyšeli, možná nereagovali, to nevíme. Jsem si říkala, tak asi bude potřeba zasáhnout, tak jsem začala mluvit a říkám: kluci, já jsem slyšela, že už je oběd. A teď, než jsem to dořekla, co jsem chtěla říct, tak se ozvalo: my nemáme hlad. Byla to taková situace, která mnoho dospělých děsí, protože je to vlastně odmítnutí. Odmítnutí toho, co já říkám a toho, k čemu je zvu. Pochopila jsem, že musím jinak. A když jsem stála a viděla jsem to ze zhora, tak tam samozřejmě přišla ta myšlenka, no nazdar, to jsem zvědavá, jak to uklidí, když už je oběd. A už by tam pracovala ta mysl a startovaly by ty automatické návyky a zřejmě by jsme směřovali k nějakému boji a tlaku a moc by nám v tom nebylo dobře. Takže já jsem udělala to, že jsem šla k ním na zem. Jakmile jsem šla k ním na zem, tak oni mě začali vidět, doslova, protože jsme si mohli vidět do očí. Do té doby to nešlo. A tohle je důležitý moment v komunikaci. Jo? I ta vlastně geometrie toho uspořádání. A já když jsem klesla na tu zem, tak jsem najednou ucítila tu obrovskou tvořivou sílu, tu energii, která tam pracuje, že oni byli ponořeni do flow a to, co dělali, stavěli veliký věže a stavby z kostek a pak je bortili domino efektem. A to, co tam panovalo, byla fantastická spolupráce. To bych přála zažít každému manažerovi, protože ten by žárlil. Něco takového zažívá málo kdo. Tam to plynulo, tam to teklo. Mě ta energie úplně vtáhla a nevtáhla mě jenom energie, když mě viděli, říkali: pojď, já ti ukážu, co tady děláme. A teď s tím nadšením mě to začali vysvětlovat, ukazovat. To byla úplně fantastická chvíle, těžko se to popisuje, úplně mrazí, když to teď říkám. A já jsem na chvíli zapomněla, že už je oběd, že je tady nějaký problém. A když jsem si to uvědomila, zaslechla jsem, jak jdou děti, chtěli by dovnitř a nemůžou, tak se to ve mně sevřelo. Já jsem si uvědomila, že to je situace, kterou neumím vyřešit. Tady se děje něco, co je úžasné a já to nechci zastavit. A na druhé straně jsou tu děti, které chtějí jíst a nemůžou. A já jim to chci umožnit. A teď je tady konflikt. A to je konflikt v rovině strategií. A to je druhý největší zdroj, nebo jeden z těch dvou největších
našich konfliktů. Že jeden chce tohle, druhý chce něco jiného. A my máme jednu jedinou možnost ponořit se pod to a zabývat se tím, co se v nás děje. A já jsem prostě v tu chvíli jenom vyjádřila velmi upřímně celou pravdu o tom, co se ve mně dělo. Říkám, kluci, mě to úplně vtahuje. Já bych tady s váma vydržela hodiny. Teď se to ve mně sevřelo, protože jsem zaslechla, že jdou děti na oběd a uvědomila jsem si, že už je oběd. A já teď si vůbec nevím rady s tou situací, protože já bych chtěla, aby spokojení mohli být všichni. A já nevím, jak to udělat. To jsem vyjádřila upřímnost. A pak jsem řekla, co chci po nich. Proč to vlastně říkám? To je hodně důležité. Nemůže to tam zůstat jenom takhle viset v tom vzduchu. A já jsem řekla, kluci, mohli byste mi pomoct najít řešení, aby jsme fakt mohli být spokojení všichni? Nastala chvíle ticha. Ticha, kdy mě trošku mrazilo. Tak se ozval takový prosebný hlas a jeden z nich říká, tak ještě jednu věc. Jsem se do toho ponořila a uvědomila jsem si, co se tady doopravdy děje. To dítě uchopilo ten prostor pro odpovědnost, pro nalezení řešení, které já jsem jako dospělá pustila. Přineslo to řešení a přineslo řešení, které pro ně není příliš výhodné, protože to znamená skončit s něčím, co mě obrovsky těší. Zkuste si jenom uvědomit, jak příjemný je to vám, když by někdo zvenku chtěl, abyste nechali něčeho, co vás opravdu těší. To je velká výzva. Takže to je vlastně moment, který je obrovsky cenný. Tam je veliká vstřícnost a vlastně obrovská empatie pro ty druhé. A současně jsem tam slyšela i to, já se potřebuju ujistit. Já nemám dost důvěry, že na mě ten dospělák nebude hrát zase nějakou hru. Že mě nebude nutit udělat něco jinak, než chci já. A já jsem si uvědomila, že vlastně tady je na místě jenom to empatické naslouchání. A ujistila jsem se, říkám, jo, takže říkáš, že postavíte ještě jednu věž a pak to uklidíte, rozumím dobře. Řek, jo, věž byla postavená během chvilky zbořená a během chvilky se všichni tři vrhli na to a uklidili ty kostky, bez jediného slova. Já jsem si tady uvědomila, jak velká je síla toho, když dovolíme dětem hledat řešení a dělat rozhodnutí. Protože když ho přinesu já, a to jsem si zpětně vybavila z mý manažerské praxe, kolikrát jsem se jako manažer cítila osamělá a nepochopená, když jsem přinášela ve velký dobrý víře to nejlepší řešení pro všechny a oni ho nechtěli realizovat. To je totiž velká nevýhoda. Když přinesu druhým řešení, musím jim ho umět prodat. A to stojí energii a čas. Když je pozvu do toho, aby to řešení jsme tvořili spolu, tak je pak mnohem větší šance na to, že budou chtít tu věc dělat. Já jsem si pak vlastně uvědomovala, když jsme to začali v té škole víc a víc aplikovat, jak ti děti dokážou nacházet tvořivá řešení a jak opravdu ty věci se začnou dít. Takže já jsem od dětí se učím úplně nejvíc. Oni jsou v tomhle tom úžasní učitelé. Myslím, že tady spějeme pomalu ke konci. Já jsem si ještě dovolila vám přinést tady 4 z mnoha RVP cílů základního vzdělávání. Jenom pro připomenutí a protože občas se potkám s tím, že slyším, jak no, tady jsou nějaký cíle a my nevíme, jak je naplňovat. Ty děti nejsou vůbec odpovědný, nechtějí tu odpovědnost, chovají se k sobě ošklivě a bla, bla, bla. Já si uvědomuji vlastně tenhle koncept, když je aplikovaný, tak pomáhá tomu jednak, aby byla komunikace otevřená, jednak tomu, aby to dítě přijalo za sebe odpovědnost. Protože já můžu přijmout odpovědnost jenom za to, co já znám. A já když nevím, co se ve mně děje, tak těžko můžu za sebe zodpovídat. A tohle je cesta, jak jim pomoct, uvědomovat si, co se v nich děje a vyjadřovat ty své pocity a potřeby jinak, nežli slovy ty debile nebo ty kreténe, která nejsou skutečně srozumitelná. A pomáhá to tvořit i vztahy a vlastně rozvíjet empatii, emoční inteligenci, pečovat o svoje zdraví po všech stránkách.
Navíc je tady zkušenost z jedné školy, kde tohle 5 let aplikují a ta zkušenost je obrovsky pozitivní. Na těch dětech je to opravdu vidět. Má to jednu nevýhodu, že vlastně my jsme vyrostli v jiných návycích a tohle si žádá vlastně změnu návyků a to je fakt výzva. Obrovská. Na druhou stranu stojí to za to. Tak jo, já myslím, že máme ještě pár minut, že jsem to stihla snad v časovém limitu. Děkuji vám za pozornost. A pokud tady máte nějakou otázku, teďka nevím, tadyhle zastavím sdílení té obrazovky. Pokud máte nějakou otázku, tak já velmi uvítám, pokud se zeptáte, úplně nejlépe, když vypnete mikrofon a řeknete to nahlas. Abychom měli aspoň nějaký kontakt. Pokud to teda není příliš proti. Je tady, já moc krát děkuju, paní doktorko. A doufám, že budeme si lépe naslouchat a věnovat pozornost sobě, ale možná díky tomu i tím ostatním. A co se týká, jestli jsou tady dotazy, tak je tady dotaz od paní Dočkolové. A možná ho může říct sama, že si zapne mikrofon, jak jste si přála. Určitě, děkuji, zdravím všechny, zdravím a přeju pěkný den. Já jsem se chtěla zeptat, já vždycky, když pracuji s dětmi, protože vnímám taky, že děti jsou největší učitelé a děkuji každý dnu, když tam můžu být s nima. A mám takovou filozofii, že vždycky si říkám, že nikoho nemůžu změnit na druhé straně. Jediné, co můžu změnit u sebe, a to vyvolá nějakou reakci, kdy já si vyhodnotím a můžu o tom přemýšlet. Tak jenom se ptám, protože mě tou filozofii se nějakým způsobem řídím, tak bych chtěla zahlédnout názor od paní Heleny. Já jsem vlastně pochopila, že vy změníte něco u sebe a když změníte jakoby něco u sebe, tak sledujete, jaký je efekt. To tam? Žijem v interakci. Tak. Na to ten druhý reaguje. Když vysílám to též z toho automatu, a údajně jsme prostě jedeme v automatu 95% času, tak se mi nic jiného, než to, co se děje, pravděpodobně nevrátí. Tak já jsem vlastně zachytila, že jdete přes sebe a že měníte jakoby nějakým způsobem svůj projev, svůj postoj. Jestli to ještě, tu otázku, jde mě o to, že vlastně si potřebuju jakoby vyhodnotit situaci, opustit, jako učitelka jsem se musela naučit opustit vlastně veškerý hodnocení, co já se domnívám a proč a blablabla, ale vrátím se k sobě a vlastně si řeknu, dobře, je to na mě, jak já budu jakoby reagovat, ale beru si tam i ten čas, vědomně jakoby. Že se zastavíte vlastně, tak. Si to mohla uvědomit. Jo. A ta otázka je jaká? No otázka, protože někdy si připadám jako, jsem učitelka terénně, ale připadám si, že jsem někdy jako, že nevím, jestli to tak je nebo ne, protože to znamená změna myšlení, učitelskýho třeba, tak potřebuji možná, jakoby, co si o té filozofii myslíte, nebo o tom přístupu. Mě to velmi oslovuje, já bych řekla, že to je ta cesta, jak můžeme vlastně změnit ty naše návyky a líp si porozumět. Když se dokážeme zastavovat a uvědomovat si, co se vlastně děje a co můžu udělat jinak. Mm-hmm. Jo, opravdu, tohle je ta cesta. Jo, dovolit si vlastně nespěchat. Mm-hmm. Dát si ten čas a teď tam můžou přicházet ty soudy. No to nemůžu, to nestihnu, co si o mě budou myslet. Jo? A mysl tam přináší spoustu takových věcí. Ale když to dokážeme, tak já nevím, jste říkala, vyhodnotím si pak ten efekt. Jak jste s tím spokojeni? Ne, já se spíš pozoruju, já nic nehodnotím, pozoruju. Já nechci hodnotit. Jo, pozorujete, jaký to má vliv. Jo? Pozoruju. A jak jste vlastně s tím přístupem spokojena? No já jsem moc spokojená, ale protože pracuji s potřebami těch druhých, tak vlastně ten člověk, že mám otevřenou komunikaci jak s dětmi, tak s dospělými, tak mi to prostě na rovinu buď řekne, jakoby, hele, teď nic nedělej, nebo mlč, a vyloženě mi to řekne. Nebo jo, tam směřuji, aby mě ten druhý řekl otevřeně. Jo, je to jednodušší potom, že jo, protože tak. To dokáže říct tu pravdu, když ji dokážete vypříjmout, když je to bezpečné vlastně. Jo. Děkuju za tohle sdílení. Jo, děkuju taky. Mhm. Tak jo, a teď nevím, jak jsme na tom s časem, bávám se, že už se naplnil, je to tak? Je to tak. Čas se naplnil. Jo.
Je čas na přízemní věci, jako je třeba jídlo. Tak to je důležité. Tak jo, já vám děkuji, že jste tu byli a přeju vám dobrou chuť a příjemný odpočinek. Mějte se moc hezky. Krát díky. Mějte se taky hezky. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou.